Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska mám pro vás připravenou nálož šílených, krásných i těžko uvěřitelných fotek z celého světa. Podíváme se na hořící lesy, vesmírné iluze, ptáky rychlí jako stíhačky i místa na Zemi, které vypadají jako z jiné planety. A co je nejlepší, tak ke každý fotce vám řeknu neuvěřitelné detaily. Věci z fyziky i z přírody, o kterých jste pravděpodobně neměli ani tušení. Takže se pohodlně usaďte, dejte mi tam like, hoďte koment a jdem na to. Začínáme fotkou, ze který doslova mrazí. Sála horko, ale zároveň z ní tak nějak mrazí. Tohle není sci-fi záběr ani natáčení nového post-apo filmu, tohle je realita z Minnesoty z července 2026 a tohle to je slunce na obloze, který vypadá jak obří hnoucí koule, nebo spíš takový krvavý pomeranč, ale je to takhle temně červený kvůli fyzikálnímu jevu zvaný, teď se omlouvám všem fyzikům, jak to přečtu, Rayleigh-Hoof rozptyl. Husté částice popela kouře ve vzduchu fungují jako filtr a propouští k vašim očím jen dlouhé červené vlnové délky světla, zatímco modré a zelené úplně pohltí. Je to vlastně všechno tohleto, teďka co se děje v Minnesotě, tak začalo vlnou masivních bouřek a blesků. Výsledek tak je zatím série požárů, která spálila přes 77 000 akrů lesa, což je zhruba 311 km čtverečních. Pro představu to je plocha velká asi jako 100 000 fotbalových hřišť nebo plocha celého jednoho krajského města i s okolím. Tady máme z toho druhou fotku, to je plavec v Torontu, vypadá to jako scéna z Blade Runnera nebo z apokalyptický sci-fi hry. Ale celý panorama města s ikonickou věží CN Tower je zahalené v hustém oranžově hnědém oparu. Kouř z požáru dokáže cestovat totiž stovky kilometrů daleko díky proudění vzduchu ve vysokých výškách. To je takzvaný jet stream. Lidé v Torontu tak dýchají spálený les ze severního Ontária, i když jsou stovky kilometrů daleko. Vypadá to, jako by tam probíhal největší sraz s vodními dýmkami na světě, ale kvalita vzduchu byla v té době horší než v nejznečištěnějších průmyslových oblastech světa. Takže tam, kde je to nejvíc znečištěný průmyslem a jsou tam ty obrovský fakt továrny a tohleto znečištění tím kouřem bylo horší. No a u těch požárů tak v terénu operuje možná vlastně teďka určitě přes 600 zkušených hasičů a specialistů, ale práce je pro ně strašně složitá, mají to strašně stížený, protože je to v nepřístupných oblastech. Kouř stěžuje letadlům, aby se mohli dostat nad hořící území a dokonce přiznávají, že budou pravděpodobně hasit až do zimy a celkově to vyjde na desítky milionů dolarů. Pojďme si spravit chuť něčím o dost veselějším a zelenějším. Tohle jsou zvlněný kopce pohoří Diablo u San Jose v Kalifornii, vyfocený během takzvaný zlatý hodinky. Když jsem tuhle fotku viděl poprvé, tak jsem si říkal, to je taková XP tapeta na steroidech, ale ty vlny a barvy vypadají jak vygenerovaný v počítači, vypadá to prostě až moc jako dokonale, vypadá to kompletně jako AI-ko. A jako vyfotit tady tu fotku, tak je dost výzva, říká se, protože tady v těch kopcích je takzvaný fenomén krátkýho jara. A abyste tuhle fotku mohli vyfotit, tak to vyžaduje dokonalý načasování, protože Kalifornie je známá tím, že tam je většinou roku sucho a spáleno, takže tyhle kopce jsou takhle smaragdově zelený jen pár krátkých týdnů v roce, vlastně hned na jaře. Když tráva dostane šok z vlhkosti, tak rychle to, ale jakmile nastoupí první letní horka, pálí slunce, tráva v podstatě uschne ze dne na den a kopce stmavnou do žlutohněda. Místní tomu říkají zlatá Kalifornie, ale ve skutečnosti je to jenom mrtvá suchá tráva. No a malá odbočka k té fotografii, všimněte si, jak světlo z boku tvoří ty stíny v údolích. Krajinářští fotografové u tohohle snímku používají dlouhé teleobjektivy z velké dálky, čím se ty kopce opticky jakoby stlačí a vytvoří tady ten hladký plynulý vzor, který vypadá jak
zelený moře prakticky. Tahle fotka mě hodně zaujala, tak jestli se líbí i vám, hoďte tam like, napište mi to do komentů. Tak jo, mrkneme se na třetí fotku. Teď se přesuneme daleko na sever, až za polární kruh do Norska. Když se na tuhle fotku podíváte zblízka a bez kontextu, možná vás napadne, co to sakra je. Detail nějakého koberce, nebo buňky pod mikroskopem, nebo víte jak. Ve skutečnosti je to letecký pohled na obrovskou migraci sobů v oblasti Finnmark a na téhle jediné fotce je přes 2000 sobů, kteří se společně pohybují na sever. Z téhle výšky tenhle průvod vytváří neuvěřitelný optický klam, vypadá to jako živoucí, pulzující srdce nebo obří takový vír mrazivej až. No a celý tenhle průvod vedou sámský pastevci a starodávný instinkt těch zvířat. Sámové to jsou vlastně původní obyvatelé skandinávského severu a se sobě žijí v symbióze už po tisíce let. A víte, jak poznají takového svýho soba ve stádu 2000 kusů? Vyřezávají jim do uší speciální značky a vzory, které se dědí v rodinách z generace na generaci. No a soby takhle putují stovky kilometrů z vnitrozemí směrem k pobřeží, kde hledají čerstvou pastvu a prchají před letním hmyzem. Nezajímají je žádný hranice státu na mapě, žádný ploty, žádný zákazy. Je to taková fascinující ukázka toho, jak jakoby jsou ty jejich instinkty silný a ta starodávná lidská kultura propojená v jeden dokonalý rytmus v těch nehostinných mrazivých podmínkách. Jako je fakt tohleto je hustý. Tohleto je ikonický snímek nazývaný Icarus od astrofotografa Andrewa McCartneyho. Když se podíváte, vidíte postavu člověka padajícího z hnoucího slunce. Jenže abychom si uvědomili tu absurditu, pojďme si něco říct o tom jako měřítku. Pokud by silhueta toho člověka byla na fotce v reálném poměru ke slunci, tak ten člověk by musel měřit přibližně 3000 až 5000 km na výšku, takže by vlastně byl větší než náš měsíc. A ty tmavší skvrny na slunci nad tou silhuetou, to jsou sluneční skvrny, místa, kde je silný magnetický pole a kde je teplota jen kolem asi 3500 stupňů, místo běžných 5500 na povrchu slunce, který je jako normálně všude. A do jediný téhle malý skvrny by se celá naše planeta Země vešla hned několikrát. A ta fascinující struktura slunce, která vypadá jako zlaté peří nebo jemná srst, to jsou trubice žhavýho plazmatu zvané spikuly. Každá jedna ta nitka je široká asi 500 kilometrů, což je vzdálenost tak z Prahy do Košic. A plazma v ní proudí rychlostí přes 100 km za sekundu. Zemi by to odpařilo taky tak za sekundu, byl by to fofr. No a proč fotka vyvolala takovýhle poprask? Ta fotka Andrew vydal jako uměleckou kompozici a od začátku to přiznával, jenže lidi z toho na internetu udělali svoje a řekli, byly jako titulky, že to zachytili přes dalekohled Jamesa Webba, což vůbec není pravda a trvalo týdny, než se vysvětlilo, že je to složená mozaika z tisíců detailních snímků slunce a graficky přidané siluety. Takže tohleto není jedna jediná fotka, ale je to hodně moc fotek. Slunce se totiž jen tak ani nemůže vyfotit foťákem, vypálilo by vám to snímač, takže McCartney musel použít speciální dalekohled filtry H-alfa, který propouští jen extrémně úzké pásmo červeného světla z vodíku. Tím odfiltroval osilňující zář a zviditelnil tyhle jemné struktury v chromosféře. Tohle je můj dnešní osobní favorit. Tohle je Anin kolibřík. Na první pohled je takový malinkatý roztomilý ptáček, ale ve skutečnosti je to biomechanický monstrum nabitý super schopnostma. hned vám to vysvětlím. Sledujte to jeho svítivě, tu mouchy mi tu lítají. Tu jeho až magentovou barvu vlastně, kterou má tady takhle a po obličeji, tak to vůbec není žádný růžový pigment ani vlastně žádná barva. Ta barva vlastně vůbec neexistuje, tak jak si myslíte. Je to optický klam, který je způsobený strukturou těch pírek na tom krku vlastně. Fungujou jako 1000 malých zrcadel a hranolů. Stačí, aby kolibřík otočil hlavu o centimetr vedle mimo slunce a jeho zářivě růžová maska během sekundy úplně zčerná a je úplně bez barvy. O tomhletom kolibříkovi ještě, to mě dost zaujalo, tak pokud jde o rychlost, tak tady ten kolibřík je totální blázen. On, když má námluvy, tak vyletí do výšky 30 metrů,
30 metrů nahoru a vrhá se střemhlav dolů až rychlostí 80 km v hodině a při vybírání toho letu, když tak dosahuje přetížení až 9G, to je pro představu, tak i ty nejtrénovanější piloti stíhaček při 9G zvrací nebo odpadávají do bezvědomí a on úplně s přehledem. No a když se to propočítá vlastně ta rychlost na délku jeho těla, tak urazí za sekundu víc svých délek než stíhačka F-16 nebo vesmírný raketoplán při vstupu do atmosféry, což je jako brutální. No a když tady ten ještě vlastně, když furt je v tom klesavém letu, tak vydává takový pískavý zvuk, ale ten vůbec nevydává zobákem, ale dělá to jeho ocas. Jak vítr proudí mezi jeho roztažený ocasní pera, tak to vlastně píská. Takže vlastně jo, pískat zadkem je taková pářící strategie jeho. Co je na něm ještě jako dost fascinujícího oproti ostatním kolibříkům, tak kolibříci odlítají na zimu do teplých krajin a on ne, Anin prostě zůstává na západním pobřeží celoročně, takže někdy až po jižní Aljašku. Aby v mrazivých nocích neumřel vyčerpáním a nedostatkem energie, tak vlastně na noc umí doslova vypnout svoje tělo. Vstoupí do stavu zvaného torpor a sníží svou tělesnou teplotu ze 40 stupňů na asi 9 stupňů a zpomalí tep ze šílených 1200 tepů za minutu na pouhých 50, což je vlastně přepnutí na takovej úsporný režim. Ale vemte si, že byste to uměli vy, se přepnete do úsporného režimu a pak se probudíte a nemáte hlad, nemáte žízeň, to je paráda. A na závěr tu mám tu nádhernou věc z kazašské pouště v Mangistau. Omlouvám se všem, který jsem ten název řekl špatně, v Mangistau, od fotografa Alina. Tenhle fotograf je absolutní blázen, tráví týdny v extrémních podmínkách v poušti, kde přes den pálí slunce, v noci je mráz, vítr tam dosahuje rychlosti vichřice, ale je právě známý tím, že nehledá klasický pohlednicový fotky, ale z ptačí perspektivy pomocí dronů vyhledává geologický abstraktní vzory. A z ptačí perspektivy ty erozní kanály a vrstvy křídy vypadají jako anatomická kresba nějakého cévního systému nebo nervová síť nebo nějaký blesky, plameny prostě. No a tohleto celý vzniklo tak, že tady ta oblast před miliony lety byla dnem pravěkého oceánu Tethys. Když oceán vyschl, zbyly tu stovky metrů silné vrstvy vápence, křídy a mořských sedimentů. Voda a vítr pak miliony let obrušovaly tyto vrstvy a vytvořily tyhle šílený kanály. Ty červený pruhy jsou způsobený vlastně příměsí železa v půdě. A teď se podívejte pozorně do středu tu fotky. Vidíte tam tu malou modrou tečku? Je přibližně tady tu malou modrou tečku. To je jeho vlastní terénní vůz. Alin ho tam nechává schválně jako estetický prvek a hlavně jako měřítko. Bez toho auta by náš mozek vůbec nedokázal pobrat, jak obrovská ta křídová formace je. Že to prostě není nic malinkatýho někde, ale je to fakt, jsou to kilometry a kilometry. Auto tam vypadá jak malinkatá mravencem odhozená hračka v tom. No a tady ten snímek navíc vznikl při úsvitu a nízké slunce vrhá dlouhé temné stíny, které zvýrazňují plasticitu terénu a bílý křídový podklad absorbuje studené modré tóny z oblohy a výsledek vypadá takhle úžasně, vypadá to jako krajina na Marsu a vlastně to vypadá jako krajina na Marsu.